Vítejte u zpravodajství TV Šluknova. Dnes tu máme příběh, který jakoby se stal ve vzdálené divočině, ale je skutečně z České republiky. Konkrétně ze Šluknovského výběžku. Jedná se o příběh ztraceného domácího mazlíčka. Tento příběh má ale naštěstí dobrý konec. Mazlíčka se podařilo nalézt a je v pořádku. Dobrý den, co to děláte? Já tady lepím plakát. A proč lepíte ten plakát? No, ztratila jsem vidra. A jaká vidra? Taková asymetrická. Co znamená asymetrická? No, asymetr vysoká a asymetr široká. A jak se jmenuje? Slyšela jméno Kubík. A jak je stará tato vidra? 2 roky, přibližně. A požádal jste o pomoc policii nebo nějaký? Ano, policii, hasiče a hlavně rybáře. A co má ráda tato vidra? Hlavně bramburky. A kde jste ji ztratil? No, byli jsme v Tesku, že jo, šel jsem koupit bramburky, to má rád a přivázal jsem ho tam a přijdu a on je pryč. A jak dlouho jí pohřešujete? Asi 3 dny. Kdybyste někdo viděl vidru jménem Kubík, asymetrickou, asi metr vysokou, metr širokou, takhle no, tak volejte na číslo, které je uvedeno na těchto plakátech. A my se prozatím s vámi loučíme, televize Šluknov, David Liner. Vidrýsku, kde jsi? Vidrýsku, haló. Haló, je. No, dobrý večer, Rosáku telefonu. Já jsem asi našel tu vaši vidru. No, jo. No tady, ve Šluknově, východ z parku, ty požární nádrže. Jo, 5 minut, dobře, vydržíme, viď? Pojď sem, no. Vidro, kde jsi byl? Ježíši Maria, no to je strach. Ty pájo se, já vám moc krát děkuji. Ale, na tom tady máte. To ne, to ne, a tak jo. A tak. Dobře. Já tady mám ještě návrh, vemte si to. Děkuju. No. A schle, mějte se. No pojď Vidro, pojď domů, pojď, něco si dáme dobrého, pojď. Zase jsme u domova mládeže s panem Kučerou, který už se shledal svou Vidrou. Po jaké době jste se shledali? Asi po pár hodinách, no, pak mi zavolal pan Rosáka. Zavolal, že ji našel, už je tady u mě, no, už je v bezpečí. A kde ji objevil? U zámku, tam u hasičské nádrže. Tam byla schovaná za stromem. A na co ji přilákal? Na bramburky, na co jiného. No, a stává se často, že vám takhle ta vidra utíká? No, nestává. Jako občas už to tak bylo, ale vždycky jsem ji našel rychle. No. Dobře, tak my děkujeme a loučíme se s vámi. Ale ty děkuji, prosím. No, už ne, pojď sem! Pojď sem!